neziskovky. Krásný večer, velmi se omlouváme za pozdní příchod. Vina není na straně mých hostů, nicméně já se omlouvám, protože jsem se zasekla v dopravě. Dneska je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky. Dneska si představíme agenturu Koniklec. Ta pomáhá lidem chránit životní prostředí. Se mnou ve studiu sedí Miroslav Lupač, ředitel obecně prospěšné společnosti agentura Koniklec, společně s předsedou správní rady Davidem Kunzbergerem. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové, poprosím vás v krátkosti představit agenturu Koniklec. Tak jo, já děkujem za pozvání. Agentura Koniklec, jak už jste řekla, je obecně prospěšná společnost, ale nebylo tomu tak vždycky. Byli jsme vlastně původně občanským sdružením už od roku 92, kdy jsme vznikli, ale ta historie je daleko delší, tak já bych nezdržoval tady formalitami o naší minulosti. V podstatě naše historie se píše od roku 1981, kdy v Praze vznikl dětský oddíl Koniklec s takovým zaměřením na turistiku, ochranu přírody a lesní moudrost. No a vlastně od té doby už mnoho let prošlo v té vlastně té historie dětského oddílu, která potom končila někdy kolem roku 2000 a předtím se z nás stala tato obecně prospěšná společnost, která vlastně nese profesionální neziskovkou. Vy pomáháte chránit životní prostředí. Jak? Tak ještě si to slovo nechám chviličku. My pomáháme hlavně lidem v podstatě nízkoprahově, to znamená, my nepreferujeme žádné speciální sociální skupiny, ani nikoho konkrétního, ani konkrétní město nebo místo. My nabízíme v podstatě takový nízkoprahový přístup ke službám všem lidem, kteří mají zájem, kteří si uvědomují, že by měli něco dělat pro životní prostředí, ale třeba nevědí jak. Snažíme se hlavně ukázat cestu, co mohou udělat doma, taková ta, říkáme tomu domácí ekologie. Není to ale úplně přesné. Snažíme se jim ukazovat třeba, jak chránit klima nebo jak se přizpůsobit změně klimatu. Děláme pro ně řadu akcí, hlavně v hlavním městě. Ukazujeme jim chráněnou přírodu, ale i takovou tu obyčejnější. Děláme akce pro seniory, děláme akce pro děti, podílíme se na vědě a výzkumu. Prostě snažíme se směřovat do všech možných koutů ochrany životního prostředí a ukazovat lidem, jak se to dá dělat v každodenní praxi. Já se osobně potom zeptám, jak bych sama mohla přispět k ochraně životního prostředí, třeba jak jednoduše třeba šetřit vodou. Nicméně, vy jste dostali také řadu krásných ocenění. Kdybyste mohli nějaké vypíchnout, co pro vás tak nejvíc asi znamenalo? Tak to si ještě zodpovím tuhle otázku, já pak už nechám třeba mluvit kolegu, tak asi nejvíce do dneška vážíme té úplně první větší ceny a to byla cena ministra životního prostředí z roku 1996, je to tady už opravdu řada let, ale potěšila nás asi do dneška, s ním máme největší radost, protože to bylo vlastně za velmi originální projekt, tehdy se jmenoval Sněm dětí České republiky pro životní prostředí, později kampaň Živly a my jsme se zaměřili na, dnes už to můžu říct otevřeně, talentovanou mládež, která měla co říct vlastně v těch 90. letech a chtěla se stát takovou to, já nevím, řekněme trochu vůdčí formací v oblasti ochrany životního prostředí mladou nastupující generací. No a dneska se ukazuje, že vlastně se podařilo za mnoho let v dětech probudit velký zájem o přírodu, ale je velmi těžké, a to dokazují i výsledky výzkumu, je velmi těžké je vlastně přimět k nějaké konkrétní aktivitě nebo akci. A my jsme tehdy právě přišli s projektem, který ty děti učil té akci a za to jsme tu cenu dostali. Dneska se toho vážíme a dostali jsme ji přesto, že i už tehdy politikům nebylo úplně pochuti, když třeba děti ve věku 16-17 let jim tak říkajíc mluvili do jejich práce. Takže toho si ceníme nejvíc, protože to bylo nadčasové a vlastně to předznamenalo i to, k čemu se dneska vracíme, čili předávání těch takzvaných akčních kompetencí dětem a nejenom to učení vlastně o přírodě. Tak. Vy jste mi krásně nahrál na další moji otázku, protože agentura Koniklec, pokud se nepletu, máte stále 4 zaměstnance, je opravdu malička. Abyste byli úspěšní v tom, co děláte, je to trošku boj s větrnými mlýny, musíte spolupracovat často se státními organizacemi i s jinými organizacemi. S kým spolupracujete? Tak my se spolu nebráníme prakticky žádné racionální a konkrétní spolupráci. Samozřejmě spolupracujeme s řadou nestátních neziskových organizací, se kterými
spolupracujeme buď na takové, řekněme, dodavatelské bázi, ale děláme i společné projekty, využíváme společné nějaké propagační kanály, propagujeme si tedy vzájemně akce a pochopitelně někdy někdo, každá z těch organizací se specializuje na určitý segment, nikdo neumíme všechno, takže třeba krásný příklad, v loni jsme dělali projekt, který byl zaměřen na vzdělávací programy pro základní a pro střední školy s tématem významných stromů a s tématem geologie a paleontologie. My jsme zajistili vlastně jako organizaci toho projektu a zajistili jsme jeho nějaký odborný základ, nicméně ty výukové programy z toho didaktického hlediska dělali velmi zkušené lektorky z Ekocentra Koniklec, z naší partnerské organizace, a dopadlo to tím pádem velice dobře, protože, jak říkám, nikdo neumíme všechno a ta specializace a spolupráce je velice důležitá. Jestli to můžu doplnit, tak ještě jedním příkladem zase společnost BESK, BEZK, pražský zapsaný spolek, který vydává velmi populární online magazín o životním prostředí. Nevím, jestli tady můžu zmiňovat název, můžu. Takže je to Ecolist, taky velmi doporučuji tohleto vlastně internetové periodikum. A s touto společností velmi rádi a dlouhodobě spolupracujeme na projektech vědy a výzkumu a vlastně vytváříme konzorcia i buď pod jejich vedením, nebo potom třeba ve spolupráci s Masarykovou univerzitou v Brně a dalšími vysokými školami, takže my jdeme průřezově nejenom spoluprací s neziskovkami za tím cílem naším, ale i spoluprací třeba s vysokými školami. Takže jsme třeba, to je ta další forma, jsme i členy vlastně konzorcí, které dělají výzkumné projekty. Super, děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Teď si pustíme Stinga a po písničce se si představíme například šetrnou turistiku. Zůstaňte s námi na Rádiu Aplaus. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na Rádiu Aplaus. Dnes si povídáme o agentuře Koniklec. Ta pomáhá chránit životní prostředí. Mé pozvání do studia přijali ředitel obecně prospěšné společnosti Miroslav Lupač a předseda správní rady David Kansper. Kansperger, omlouvám se, kazím vám jméno, já se to nikdy... Mě to nevadí. Kunzberger. Kunzberger, vy jste moc hodnej, děkuju. Ještě jednou, pánové, hezký večer. Dobrý večer. Tak, vy toho děláte opravdu moc. A jedna z vašich služeb je ekoporadna. O co se jedná? Tak ekoporadna, často by si to lidi mohli představit jako takový obchod, kam se nechodí pro rohlíky, ale pro rady. Tak tomuhle tomu se říká někdy v naší branži kamenné poradny. Tuhletu službu my neposkytujeme, nicméně. Pokud někdo potřebuje poradit v nějaké oblasti v životním prostředí nebo v úspoře energií podobně, tak může samozřejmě k nám přijít, jako nikoho nevyhodíme, ale naše primární činnost je, že poskytujeme to poradenství třeba prostřednictvím telefonu nebo jiných elektronických kanálů e-mailem. Máme poradenský portál Poraďme se, kde si spoustu... Pardon, poraďme.se, jako není to poraďme.cz, ale poraďme.se. Vy těch webovek máte víc, to si všechno řekneme v poslední části. A samozřejmě na tom portálu si lidi mohou přečíst a dočíst se spoustu informací, které třeba hledají, a pokud je tam nenajdou, tak jim rádi poradíme. A zase to, co už někomu poradíme, tak se snažíme šířit dále. Takže jestli mohu takový docela milý příklad, ze kterého jsme měli docela radost, obrátila se na nás mladá rodina, která hledala nemovitost pro rekreaci a
ptali se nás původně jenom na nějakou drobnost ohledně eternitových tašek, jak moc je to nebezpečné, jaké případné náklady by jim to v budoucnu přineslo. Nakonec jsme si čile mailovali skoro týden a z těch odpovědí, které jsme jim zpracovali během toho týdne, bylo tolik materiálu, že jsme se rozhodli vydat takovou malou brožurku, která měla docela velký úspěch. A není to jediný případ z našeho poradenství v oblasti třeba úspor vody a energií. Jsme vydali několik letáků, kde názorně ukazujeme, jak se po kapičkách dají ušetřit za rok docela zajímavé peníze a samozřejmě i ta voda a energie. Zeptám se, když bych se na vás obrátila já, protože já věčně bojuju s tříděním odpadu, nevím, co přesně se kam dává, vím, co patří do plastu, do papíru, ale kdybych se na vás obrátila o radu, jak co třídit, co se týče třeba bioodpadu a šlupek od banánu a tyhle ty věci, poradili byste mi? Jo, samozřejmě ano, poradíme vám, i když teda můžeme klidně tady konkrétně, kdybyste měla nějakou otázku, tak to můžeme zkusit, jestli budeme vědět, ale kdokoliv z vašich posluchačů nebo kdokoliv z zájemců se může obrátit, jak říkal kolega, na naše maily, poradíme rádi s odpady, jenom chci říct, že ty odpady je téma, které už je, to už tady opravdu umí hodně lidí radit v odpadech, i když je to potřeba samozřejmě, ale a navíc je potřeba se na ty odpady začít dívat trochu také z jiného úhlu, než jenom z toho, kam co dáme do jakého kontejneru, je to daleko širší problematika, ale doporučil bych možná i trochu jakoby začít se zajímat o novější témata a nejenom o to, co kam patří, ale právě třeba o to, o čem ještě možná kolega něco řekne, že občas děláme věci, o kterých si myslíme, že jsou ekologické nebo že jsou dobře pro nás i pro životní prostředí, ale v zásadě to s tím je trochu složitější a právě lidé dost často nevědí, jako jestli opravdu dělají dobře, jo? Jestli opravdu dělají dobře, když dělají něco, co jim třeba radí média. My se snažíme právě ty rady dávat tak, abychom tyhle ty mýty trochu bořili, takže moc doporučuji, abyste sledovali třeba ty naše stránky, kde se o tom dost píše. A mimochodem i třeba to, co říkal kolega s tou střechou, z toho poradenského případu vznikla knížka, o kterou je do dneška velký zájem a taky se u ní můžete napsat. Je to prostě o tom, jak si vybrat dobře, když vybíráte starší nemovitost třeba pro rekreaci, tak jak si ji vybrat, abyste tam potom 20 let jako nežili v nějakém špatném životním prostředí. Tak to jenom doplňuji. Super, děkuju. Pojďme k šetrné turistice. Jestli se nepletu, tak se jedná o to, aby turisté nevyhazovali odpadky třeba do okolí, jak byl teďka případ se Krkonošema, kdy si z toho lidé dělali odpadkový koš veřejný. Nebo co tím máte na mysli přesně? Tak šetrná turistika, někdy taky udržitelná turistika, ono se to trochu překrývá, není to úplně totéž a nejsou ty názvy úplně přesné, ale je to turistika, která prostě šetří životní prostředí, šetří přírodu, šetří krajinu. Zmínil bych jako důležitou věc, je to turistika, která používá měkké formy dopravy. To znamená, není orientovaná na přesuny autem a ani třeba autobusem. Je to hodně schození v krajině, pohybu, který tu krajinu prostě nepoškozuje a je třeba i klimaticky šetrná. To znamená, neprodukuje žádné emise oxidu uhličitého, nahrazuje takovéto zbytečné létání několikrát do roka kamsi. Snažíme se nabídnout lidem místa v české krajině, která jsou tak pěkná a tak málo známá, že jim přinesou podobný zážitek jako cesta do Řecka a mohou ušetřit ty emise. Současně je to taky turistika, která bere hodně v potaz místní lidi, místní zvyklosti toho regionu a co hlavně vtahuje lidi do příběhů. Není to taková ta pasivní konzumace zážitků, který vám drahých třeba, který vám někde někdo připraví, ale je to vtažení toho člověka do příběhu toho místa, té krajiny a lidí, co v ní žijí. Vy jste mi nahrál s tím létáním. Teď v médiích běží kampaň nebo informace o Grétě v Mladé aktivistce, která chrání přírodu, vystupuje v OSN a na řadě míst. Poprosím vás, protože se věnujete životnímu prostředí, neznám někoho lepšího, koho bych se na to zeptala. Co vy si o té Grétě myslíte? Tak já mám můj osobní názor na tuhletu slečnu je takový maličko rozporuplný. Na jednu stranu je úplně skvělé, že měla ve svém poměrně útlém věku odvahu zvednout se
a jít se svojí kůží na trh. To je obdivuhodné a v tomhle to mi to maličko připomíná, takové, to pro mě takové trošku deja vu z toho našeho dávného projektu, za který jsme kdysi dávno obdrželi cenu ministra životního prostředí, kde vlastně také vstaly takové děti, které měly prostě odvahu něco udělat. Součástí toho sněmu dětí byl tehdy i setkávání s vrcholnými politiky. Samozřejmě nelítali jsme, nejezdili jsme do OSN, ale prostě pro ty děti to navíc v 90. letech museli zažívat podle mě velice podobné pocity. Na druhou stranu, co mi na tom vadí v dnešní době, kdy se hodně věcí dělá na efekt a možná to ani tak nejde. Možná to jinak nejde. Možná prostě je to už jako charakteristika této doby, tak prostě vadí mi, že se dělá kolem toho takové obrovské halo, třeba ta cesta na té lodi, která, říkám, když by těch 14 dnů věnovala sázení stromů, tak klidně tou ekonomickou linkou do té Ameriky mohla letět a byla by na tom, co se týče emisí CO2, plus minus stejně. Berte to prosím s rezervou, nemám to úplně spočítané, ale prostě je to tak. Děkuju. No, tak jak řekl kolega, my na to máme pouze osobní názor, nemáme na to názor oficiální, ani jako nechceme se k tomu vyjadřovat oficiálně, ale jsem vlastně docela s Davidem zajedno. Vážím si toho, že někdo dokáže takovýmhle způsobem vystoupit a má tu odvahu nechat se sebou vlastně takhle ošklivě jako vláčet, protože ta reakce, myslím si, že není úplně adekvátní, jaká by měla být od některých lidí k 16-leté holce. Přijde mi to jako velmi, velmi drsné, nicméně ona věděla si, co podstupuje, nebo možná nevěděla, netuším, ale musela s tím počítat. Je přesně tak, je to hodně přepjaté, hodně vypjaté, ale bohužel tahle doba asi prostě takovéhle gesta, takovéhle silné hlasy potřebuje. Mě to mrzí kvůli ní, protože pamatuju doby, kdy nebylo nutno ještě takhle hodně hlasitě křičet a používat tak silná slova. Přál bych si, kdyby to probíhalo jinak. Je to podle mě, mně je trochu líto, protože splní svoji jakousi dějinou úlohu a nevím, co si z toho odnese osobně. Já to osobně nevidím příliš jako životní příběh. Já to vidím jako spíš jako dobře nějakou připravenou kampaň, ale jak říká kolega, díky bohu za to, protože jestli tahle společnost potřebuje ty hlasy takhle silně slyšet, tak ať je takhle silně slyší. Bohužel, co se týče životního prostředí, je to po dlouhý době někdo, kdo opravdu je slyšet. Ano, je tomu tak, oba to říkáme, je to tak, je opravdu hodně hlasitě slyšet a opravdu legrační bylo, jak po jejím projevu v OSN, ti lidé, kterým tam říkala, vy za to můžete, vás volám z odpovědnosti, vy jste to všechno pokazili, tak jí téměř ve stoje zatleskali. Tak jak bych si tohle vysvětlil, nevím, ale máte všichni pravdu, potřebujeme asi takhle hlasitě připomenout, jaké se nacházíme situaci. Tak jo, já moc děkuju za vyjádření, pustíme si písničku a v závěru si povíme o budoucích plánech agentury Koniklec, tak zůstaňte v pořadu Neziskovky na Rádiu Aplaus s námi. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky na Rádiu Aplaus. Dnes si povídáme a představujeme si agenturu Koniklec. Ta pomáhá chránit životní prostředí. My jsme toho probrali už poměrně hodně. Jedním z vašich hlavních témat poslední doby je i šetrné a zdravé bydlení. Proč právě tohle téma? Tak tohleto téma, k tomu jsme se dostali takovou maličkou oklikou přes naše poradenství v oblasti úspor energií. A jakou to má souvislost? Je to poměrně prosté, jak se čím dál tím víc lidí snaží šetřit energií, to znamená, že si zatepluje svoje domy, utěsňuje je, tak tím ale
ona každá mince má dvě strany, takže sice ušetří energii, ale zároveň se může velice snadno stát, že se velmi výrazně zhorší vnitřní prostředí v tom domě nebo bytě. Můžeme si to představit třeba tak, že je tam takzvaně vydýchaný vzduch, což je nárůst hladiny oxidu uhličitého, může tam vzrůst vlhkost, mohou se tam vytvářet nějaké plísně a podobně. Já se omlouvám za to chrchlání. A právě proto jsme se začali věnovat i tomuhle tomu. Ještě se maličko vrátím k té poradně, protože jsem říkal, že buď to k nám může někdo přijít, nebo si mailujeme, telefonujeme s našimi uživateli. A my také právě hlavně v rámci tohohle toho projektu Šetrné a zdravé bydlení chodíme do jednotlivých domácností, kde jim zapůjčujeme nějakou sadu měřících přístrojů. Oni si říkáme tomu, že vezmou ty přístroje na procházku po svém bytě. Každý den mají ten přístroj v jiné místnosti a potom na základě toho my jim třeba doporučíme, co by měli v chodu své domácnosti zlepšit, případně i nějaká, jim můžeme doporučit i nějaká jednoduchá technická opatření, ale primárně se snažíme poradit to, co mohou ty lidi udělat, jenom tím, že změní nějaké své zvyklosti tak, aby je to stálo co nejméně peněz. Pochopitelně tyhle ty rady nejsou všespasitelné. Někdy je potřeba do té nemovitosti, řekněme, se trošičku jako zabořit hlouběji a to už pak stojí nějaké prostředky. A jako nejde všechno udělat úplně jednoduše, ale co jde, tak to se snažíme poradit. Myslím, že je to krásný. Máte taky ale spoustu plánů. Co s vaší organizací v nejbližší době plánujete? Tak v těch úplně konkrétních věcech máme spoustu různých aktivit a momentálně pracujeme na vlastně už třetím díle průvodce pro šetrnou turistiku, který se jmenuje Stezkami Barandienu. Ty první dva, které jsme vydali v předchozích letech, tak jsou beznadějně rozebrané a nicméně v elektronické podobě jsou k dispozici na našich webových stránkách. Zabýváme se také takzvanou, zní to hrozně ošklivě, environmentální interpretací. To je taková nadstavba digitální pro toho průvodce, kde návštěvník na místě může získat třeba nějaké pohledy, které by se mu absolutně nemohly naskytnout. Může se podívat na to, kde stojí, jak to vypadá ze zhora, může se virtuálně podívat třeba do podzemí a do dalších nepřístupných míst a tím vlastně ty uvědomělejší neochuzujeme o zážitek z nějakého zakázaného území, ale prostě mohou se na to takhle i podívat. Úplně v nejbližší době teďko třeba plánujeme seminář pro naše kolegy z Ekoporaden pražských, se kterými také poměrně intenzivně spolupracujeme právě na téma šetrné a zdravé bydlení a rádi bychom jim předali své zkušenosti, které jsme za ten rok a něco nabyli. Pro občany, kteří rádi chodí po Praze, připravujeme soubor 5 map významných a památných stromů v hlavním městě. Určitě se letos ještě uskuteční jedna z vycházek za geologickými a paleontologickými nálezy a pochopitelně čeká nás velký úkol z kampaně Zdravé a šetrné bydlení. Máme za léto nazbíráno spoustu a spoustu dat z měření, včetně měření z naší meteostanice a tahle ta data se musí teďko zpracovat a detailněji a vytvořit z nich nějaké ucelené výsledky.
velice pilně teď pracujeme i na našem příspěvku na konferenci environmentálního vzdělávání, výchovy a osvěty, taky opět trošku šroubované slovo, která se bude konat 17. října v Praze a máme to ještě hrozně moc do konce roku. Chtělo by to do konce roku ještě rok. Chcete to doplnit, pane řediteli? Já jenom tak na ty plány do budoucna, to, co říkal David, to jsou hodně konkrétní věci, jenom bych tam možná ještě se zpátky krátce vrátil k té nadstavbě toho průvodce. Je to přesně řečeno, je to digitální interpretace, je to v podstatě, se tím i přesouvám trochu do té roviny těch obecnějších cílů. My, protože jsme oba vlastně původně vystudovaní programátoři, tak nás hodně zajímají moderní technologie a také se snažíme už nějakou vnášet do toho diskurzu vlastně ochrany životního prostředí, jak mohou fungovat v různých kontextech, právě třeba i v té šetrné turistice, takže si tady hrajeme s možnostmi, které poskytují moderní technologie, čili různý mobilní průvodci, aplikace. Vytváříme vlastní novou verzi vlastní aplikace pro pohyb v přírodě, ale chci říct, že tahle nadstavba vlastně nenahrazuje ten pobyt v přírodě, ale má jenom rozšířit a prohloubit ten zážitek a právě nás velmi zajímá i tuhle oblast zkoumat. Takže chceme v oblasti propojení technologií a toho pobytu v přírodě hodně ještě udělat, na té úrovni vlastně posunout to někam dál, než jenom do toho, aby se lidé v přírodě dívali na Wikipedii, kudy právě procházejí, protože to trochu zabíjí právě to, ten čas v té přírodě strávený přirozeně a jakoby bez rušivých vlivů. Takže to je jakoby k těm plánům, chceme hodně zkusit dál pracovat s technologiemi, chceme se dál udržet v projektech výzkumu a vědy, zejména teda v oblasti vzdělávání, čili v nějakých sociálních vědách. Rádi bychom, aby na naše místo časem přišli taky nějaký mladší lidé. Máme docela dost mladých spolupracovníků, ale byl bych já osobně rád, kdyby se třeba někdo časem začal zajímat o to, jak by mohl třeba vstoupit do té organizace jako intenzivněji a třeba některé naše role převzít, protože už nějaký pátek děláme. Takže byl bych rád, kdybychom trochu omládli. A kdybychom si, a taky bych byl rád, kdybychom si udrželi naší reputaci a kredit, protože to je to, na čem nám hodně záleží a co se nám fakt daří opravdu mnoho let, řekněme, aspoň doufám, aspoň u většiny lidí udržovat, takže nestratit, spíš ještě než získat, tak se udržet. To jste mi opět nahrál na moji další otázku. Kromě dobrovolníků, kteří by spolupracovali v agentuře Koniklec, jaké to máte s financema? Jak je obtížné ufinancovat takovouhle agenturu? No, tak obtížné to samozřejmě, jako zase to bychom se dostali do samostatného tématu neziskovky, což lidé vnímají už dneska jako zprosté slovo. Už mě mrzí, je to jenom díky nezeku, myslím si, v důsledku neznalosti. My sami s kolegou, každý máme svoji práci, každý máme svoje podnikání, tohle tím jako to nás také živí, ale ne úplně, čili peníze získáváme tak, že musíme si nějaké peníze sami vydělávat, abychom nebyli úplně závislí samozřejmě a nevyčerpávali ten rozpočet 100% svými náklady. Máme donory, máme jaksi přispěvatele, ucházíme se o zakázky, ucházíme se o projekty, samozřejmě jsme nezisková organizace, takže převážně jsme financováni neziskově, ale jsme schopni si vydělat i zakázkami, různými konzultačními službami a podobně, ale asi mezi naše největší přispěvatele, kterým bych teda velmi rád poděkoval, aktuálně v tuto chvíli je to Ministerstvo životního prostředí, magistrát hlavního města Prahy, respektive hlavní město Praha, Středočeský kraj, Krajský úřad Středočeského kraje, pomusíme, abych někoho nezapomněl v tuhle chvíli. Městská část Praha 3, kde sídlíme, a průběžně míváme celou řadu dalších donorů, které tady nebudu jmenovat. Takže nám pomáhají. A jinak, jak říkám, účastníme se stejně jako třeba různé i komerční subjekty, se účastníme i veřejných zakázek v oblasti právě zejména konzultační a v oblasti, která se nás týká, čili ochrany životního prostředí. Takže i z toho si nějak financujeme. Ten náš rozpočet není veliký. Já nevím, kolik je roční rozpočet agentury Koniklec, měl bych to vědět, je to asi kolem 2 milionů korun. Takže myslím, že ta činnost je adekvátní tomu poměrně malému rozpočtu, který má. Děkuju. Ještě na závěr, pojďme představit další vaše weby, protože vy nemáte jenom agenturu Koniklec, ale máte i další zajímavé weby. Tak jenom ve zkratce, kdybyste každý ten web představil. Tak my se můžeme prostřídat takhle na závěr. Tak já bych to možná uvedl webem oficiálním, tím hlavním naším webem, koniklec.cz. To je velice jednoduché k zapamatování, jinak pokud by někoho se tady chtěl zeptat, co to vlastně je Koniklec, proč Koniklec, tak to jsme nezmínili, tak Koniklec je rostlina, jarní květina, zvláště chráněný druh z takových těch teplomilných společenstev jižních svahů, který asi známe ho všichni z obrázku.
Rusku. Je to rostlina, která je dost typicky česká a kdysi nevím, proč se nám dostala do názvu, ale je to podle této rostliny. Takže koniklec.cz je ten hlavní web, potom tam vlastně najdete, nebo najdou vaši posluchači informace o všech našich akcích. Odtud potom vede i rozcestník a doporučujeme asi jako pro takové ty zájemce o naší činnost a o to třeba poznat, zájemce o to poznat, co děláme, sledovat Facebook, sociální sítě, Facebook agentury Koněklec, kde opravdu máme příspěvky na denní bázi. Kolega může pokračovat nějakým dalším webem? Pak máme třeba web pražskestezky.cz, což je web, který jsme před několika lety tak napůl zdědili. Tento web vlastně zobrazuje asi 15 naučných, těch velmi významných naučných stezek v hlavním městě Praha. Ten web jsme v roce 2016, no 17 jsme trošičku předělali do nového hávu. Dalším webem, který máme, a už jsme tady o něm hovořili, je portál poraďme.se, který vlastně pokrývá naše činnosti v oblasti toho poradenství v oblasti životního prostředí. Tam, no, potom ještě můžeme doporučit web barandien.cz, což je web, který je věnován našim aktivitám v oblasti geoturistiky a v oblasti vlastně geologie a paleontologie, což taky je jedna z oblastí, kterou se zabýváme v té oblasti popularizace teda těchto věd, nikoliv, že bychom to dělali vědecky, čili barandien.cz. Potom bych možná zmínil stránky adaptacesídel.cz, což jsou stránky, které spolu udržujeme a jsou to stránky, které jsou věnovány přizpůsobení se změně klimatu na úrovni obcí, to znamená, co mohou obce dělat v důsledku, teda proti těm důsledkům nebo dopadům změny klimatu. No a potom bych ještě možná zmínil, máme i teda další sociální sítě, ale to asi není potřeba explicitně říkat, ale ještě teď mám na mysli jeden web. Innatura.cz, tam momentálně v tuhletu chvíli, vlastně ten není úplně aktivní, protože tam bude od příštího roku fungovat ta nová verze naší aplikace pro vlastně průvodce přírodou a krajinou, takže tam zatím vyloženě nezveme, ale brzo budeme, což se právě objeví na těch našich sociálních sítích. Těch webů je poměrně dost, asi bychom našli i nějaký další, ale už jsem si vzpomněl, není to ani tak web, myslím, že poslední dobou už ty domény, že to není tak úplně nutné jako být sběratelem domén, takže už se posouváme do té éry těch hashtagů a těch různých jako hesel na tom internetu, tak bych jenom doporučil naše heslo, náš hashtag klima na doma, který vlastně zavede potom i k obsahu, který se týká právě toho dopadu změny klimatu na domácnosti a na naše obydlí, a že to je zase to téma, které se týká konkrétních lidí, čili klima na doma, stačí zadat na Facebooku nebo i do vyhledávačů. Tak, i na Instagramu. Takže asi to je převážná většina našich webů, asi jsme je zmínili. No. Poslední má otázka je něco, na co jsem se nezeptala. Vy jste chtěl poděkovat ostatním, to jste, myslím, udělal, ale ještě něco, co byste chtěli říct ve zkratce? Tak já nevím, jestli kolega se k tomuhle tomu hlásí. Já jsem na závěr teda chtěl právě poděkoval jsem těm donorům. No já samozřejmě, je to možná trochu kliše, ale jednak děkuju vám za pozvání, protože to je fajn takhle přijít do velice zajímavého. Na můj pozdní příchod rádia. Jo, takže bych se asi omluvil trochu posluchačům na tu úvodní nervozitu, protože to bylo malinko způsobeno tím, ale chtěl bych jako poděkovat všem lidem, kteří tak bez předsudků a rádi přicházejí vlastně k nám, ať už tady jako převážně jako distančně nás kontaktují, anebo i osobně se seznamujeme, a kteří nepropadají té současné hysterii jako obav z toho neziskovky placené Šorošem, je někdo, kdo sem přináší ďábla od západu, tak jsme rádi, že spousta lidí má zdravý rozum a vlastně je to podle té Gaussovy křivky normálního rozdělení v té společnosti, je prostě většina lidí normálních a pár extrémů, tak jsme jenom rádi, že se potkáváme s těmi normálními, rozumnými lidmi, kteří se chtějí o těch věcech, které se týkají životního prostředí bavit a nechtějí a priori odsuzovat, ani nemají a priori jasno. Takže za tu otevřenost všem, za tu přízeň všem, děkujeme. Našim heslem je prostě racionální přístup k ochraně životního prostředí a jsem rád, že na to lidi slyší, takže díky za to.
Děkuju za krásná slova na závěr. Děkuju, že jste přijali pozvání do pořadu Neziskovky. Věřím, že se tady nevidíme naposledy, protože ještě jsme si toho spoustu neřekli. Ač se zdá, že vaše agentura je maličká, tak děláte spoustu záslužných aktivit, o kterých je potřeba mluvit a je potřeba, aby o nich bylo slyšet. No, milí posluchači, a protože čas opravdu už je neúprosný a jak by řekl odborník, přetekli jsme opravdu asi o 10 minut. Nicméně příští týden se představíme tým mladých lékařů, studentů z lékařských fakult a jiných nadšenců z organizace LUNO. Společně ukazují, že na zdraví a prevenci záleží jak. To se dozvíte právě příští pondělí opět ve 20 hodin na rádiu a pásu. Teď už se s vámi ale loučí Lenka Roštoková. Neziskovky.